Vítejte u nového videa z přestavby a dneska nás čeká zdánlivě jednoduchý, ale zase klasicky složitý a komplikovaný úkol. A to je umístění vlastně prvních upper kabinetů tady takhle na tohle místo. Nevím, jestli jsem to ukazoval úplně správně. Musíme tam dát náš hlavní upper kabinet, který se vlastně skládá ze tří skříněk. Bude to dost složitý, protože je dost těžký, musíme ho tam ve dvou zvednout a přivrtat. Budeme se ho teďka ukázat, ukážeme si zadní dveře, jak se nám povedly, jak jsou hotový, jak jsme zase o něco pokročili a půjdeme tam hodit ten upper kabinet. A potom ještě někdy dva dny zpátky jsme se vás ptali na Instagramu na nějaký doplňující otázky ohledně přestavby, něco tam přibylo, tak si na to potom odpovíme. Nebudem to zdržovat a jdeme rovnou na to. Tak a takhle vlastně vypadají naše zadní dveře, samozřejmě ne tady s tímhle, to je vlastně čelo potom tady takhle postele, to tam ještě nebudeme dávat, ale takhle vypadají naše zadní dveře, jsou obě dvoje jsou vlastně už kompletní s tím, že tady jsme dali takhle kus překližky a tady pod tím je vlastně dřevěná konstrukce, aby se do tam dalo chytnout vlastně tady tohle kapsička, kde budou potom skřínky, kde budou potom knížky. To samý jsme vlastně dali sem, tady máme taky kapsičku na nějaký malý doplňky a další je potom v koupelně. Teďka ta důležitá věc je ten upper kabinet. Nejdřív než tam ten upper kabinet půjdeme dát, tak musíme si tam dát tady tohle prkno, kterým vlastně si dosadíme tu stejnou vejšku, jako jsou tamhle ty prkna. Vlastně tady tohle se musí vyrovnat, aby to tam šlo dát. Potom tamhle už máme ready ten upper kabinet, ukážeme si ho, připravíme si to a půjdeme to tam dát. A snad to dopadne dobře. Mezitím, co Anet tady dokončuje vlastně přípravy na to, aby jsme tam mohli dát ten upper kabinet, ještě tam musíme dát teda to prkno, který jsme si řízli tamhle na cirkulárce, tak jsme vybrali nějaký, řekněme, čtyři otázky, které se opakovaly úplně nejčastěji. A první, která zazněla asi úplně nejvíc často, byla, kdy bude auto hotový. A rádi bychom vám řekli nějaký přesný termín, ale sami to samozřejmě ještě nevíme. Ale teďka za poslední dobu děláme fakt velký pokroky a už to pomalu, ale jistě začíná vypadat jako hotový projekt. Co nás tam čeká ještě jako hlavní věc, jsou v podstatě veškerý čela. Ať už jsou to čela skříněk, ať už jsou to čela šuplíků, nebo třeba dveře od skříně a od koupelny. Takže to ještě budeme realizovat a to je taková velká hlavní věc a potom to budou takový malý dodělávky, jako přezutí auta, koupení jednosedačky, ale který prostě zaberou ještě dost času. Rádi bychom to měli prostě koncem května hotový, ale nevíme, jak to půjde rychle. Takže tak, to byla ta první hlavní otázka, na kterou jste se ptali úplně všichni. Ale vzhledem tomu, že už to děláme rok, tak bychom to už rádi měli hotový. Tak teďka máme to nosný prkno úspěšně na místě. Ještě tam ale to musí vyčistit, protože tam je trošku lepidla. Máme tady vlastně naznačený ty nosníky, kde přesně jsou, protože ty jsou důležitý, do nich se bude chytat ten upper kabinet. Protože to jsou nosný nosníky, protože jsou nitovacíma maticema chycený k autu, takže s něma nic nehne. A právě proto je důležitý je trefit. Teďka si půjdeme vyníst ten upper kabinet, připravíme si to a půjdeme ho tam dát, což bude velký boj. Vzhledem tomu, že potřebujeme to udělat ve dvou, tak to bude extrémně náročný, ale snad to zvládneme, bude to muset být rychlá akce, hodně rychlý prostě tam dát a rychle tam chytnout, než dokud na to budeme mít sílu. Zvládneme to, šéfe, tady za kamerou. Snad jo. Jsme si koupili Johnnyho, chápete? Jakože Johnny Mačeta. A ne to teďka testovala a neumí to. Děláš to blbě. Dobrý.
Anet v tom upper kabinetu, teďka mě říkám, to vlastně našroubujeme, co se týče stěny. A takhle vypadá náš upper kabinet, jsou to teda tři vlastně separátní, jak se tomu říká, skřínky, ještě tam budou potom další dvě, ty budou potom nad kuchyní. A proč to Anet musí takhle držet hlavou, je to z toho důvodu, že ty písty, které jsme koupili, jsou moc silný a vyvracejí nám ten upper kabinet, takže jsme objednali nový, ale zatím je nemáme, takže to musíme udělat takhle. Anet to teďka naměří, kde tam přijdou ty jednotlivé šrouby a pak to tam půjdeme umístit. Takhle vypadá náš upper kabinet. Tohle je ohebná překližka, naprosto geniální vynález na jakýkoliv věci, protože zachránilo to spoustu utrpení. Do toho upper kabinetu, do každé skříňky, jsme udělali push to open mechanismy, takže to stačí zamáčknout. A teď by to měl ten píst právě vytlačit nahoru, ale píst ještě není. A takhle vypadá ten push to open mechanismus. To se to člověk zavře, zamáčkne a drží to. Tak, otázka pravdy. Toho, čeho jsme se nejvíc báli, je tady. Trošku ukážu, jak to bude teda probíhat. Tam máme ready šrouby, tamhle máme ready šrouby. Nějak to tam doneseme a strašně rychle to navrtáme, aby to celý nespadlo a celý se to nerozlámalo. A nerozlámalo nám to postel a linku a nás. That's the plan. That's the plan. Let's do it. Jsem z toho lehce nervózní. Ale to zvládnem. Jdem na to. Beru. Počkej. Asi já nebudu dělat to. Co? No, jenom tohle pindle si tam nebude vadit, to zase chvíli. Počkej, já stavu si to. Tak, a teďka, když to dáme ještě ke stropu, jo, ale tady to nesedí. To prkno je moc široký. No, protože ono není, ale ono pod úhlem se tam dává blbě. Pojď to zkusit nějak jenom se s tím pohrát. Jo, dobře, tak popustit, počkej, vysadit z toho klínku tady. Jo, mám. Já ne, mám. Teďka dobrý. Jo, pojď to přitlačit k tomu dřevu, co nejvíc. Jo, ale teď to tady nezlomím. Přitlač to nejdřív tomu hornímu dřevu. Já to tlačím. Já už to víc nepřitlačím. Já. Počkej. Co děláme? Zkusíme to dát zase na ten klínek. Jo, to se prostě nedostane, no. Ne. Musíme to dřevo dát do hajzlu, no. Pojď to dát dolů. Dobrý. Jo. Pojď to položit tady. Počkej. Pojď ke mně trošku. Dobrý. Dobrý, mám pod tím ruku. A strč pod to tohle. To můžeš si ho položit. Jo? Jo. Jsi dobrý. No, tak první pokus se úplně nepodařil, protože tady to leprkno díky tomu, že to tam prostě nejde. Pod úhlem se tam prostě nedá dát, takže teďka musíme vyřešit, jestli tohle prknáme pryč, nebo co s tím děláme, musíme rychle, protože nechceme, aby nám to tady dlouho sedělo takhle. Takže jdeme konat. Tak, pokus číslo 2, prkno jsme trošku zkrátili, aby to tam teď snad sedlo. Připravíme se o tady všechno a jdeme tam dát tady tohle drobka. Let's do it! Jo, mě to tady pořád nesedlo. Mně už by to sedlo. Mně ne. To není možný. Pojďme ho popustit trošku, vysadit ze zobáčku. Počkej. Tohle to držím. No. Zkusím dát nejdřív ten horní. Ne, to tam prostě fakt nedám. Ty o milimetr prostě, reálně. Dobrý. Překecal jsem ho brutální silou. No, ale jakoby já tam nejsem. Myslím, že narvat, ale já nevím, kde je problém. Počkej. Mám to. Jo? Asi jo. Já nevím. Jo, vypadá to tak. Dobrý, drž to, jo? Jo. Jsi
sedí ti to tam ke stěně, k tomu backsplashi, jo? Trošku ještě přitlač ke mně klidně. Jo. Jo, dobrý, sedí, sedí. Jo. Můžeme, jo? Jo. Hlavu dolů. Ne, dobrý, dobrý, nehybej se, nehybej se. Dobrý. Jo? Jo. Je to. Jako i tady? Ne, ale to už drží. Dobrý. Tak to pojďme přivrtat ještě tady. Jo. Povedlo se a upper kabinety jsou úspěšně na místě. Vypadají moc hezky. Jsou velký a ještě budeme potom v příštím videu dodělávat. Ale vypadají fakt cool. A tamhle potom, jak stojí Anet, tak tam přijdou ještě další dva. Takže to se ještě taky bude dodělávat. Tyjo, boj to byl, boj. Ještě to trošku budu muset tady zkontrolovat, že všechno dobře sedí, ale mělo by, sedí to tady v tomhle. Co na to říkáš, šéfe? Ještě ty písty. Ještě ty písty, no. Vypadá to cool? Jo. Nice, upper kabinety na místě. Tak, sice upper kabinety už máme hotový, nebo máme je tady nainstalovaný, ale vrátíme se zpátky k těm otázkám, protože druhá poměrně častá otázka je ta, jak se to vlastně potom celý testuje. A nemyslím teďka jakoby přepis dodávky, ale jak vlastně otestujeme, že všechno funguje tak, jak má. Tak samozřejmě to budeme testovat, takže před samotným větím prostě napustíme veškerý nádrže, zkontrolujeme vodu a tak. To nás asi čeká v příštím, no přes příštím videu, kde už vlastně máme hotovou baterii, ve sprše právě ještě musíme dát baterii a potom to musíme celý otestovat, ten vodní systém, čehož se hodně bojíme. Doufáme, že to nebude moc týc, když tak se to musí dotáhnout. A potom samozřejmě, než pojedeme na naší cestu po Evropě, tak si dáme nějaký 2 týdny prostě někde tady po Čechách blízko, aby jsme všechno otestovali tak, jak má, a, nebo všechno otestovali, že všechno funguje tak, jak má a snad na to bude v pořádku. Takže tak, určitě dodávku budeme před odjezdem ještě testovat. No a zpátky k upper kabinetům, tak jsou, já už jsem se tady praštil, tak jsou nainstalovaný, jasně, občas to nedolíhá úplně přesně, jak koukám, tady tenhle je trošku stranou, ale funguje to dobře. Hlavně ty push to open fungují fakt pěkně, že to prostě člověk zmáčkne, otevře a je to. Parádička. A tady tohle můžu strhnout, držej, měli by držet a sem přijdou ještě potom 2. Ty budeme dělat v příštím videu. A až sem přijdou ty další 2 upper kabinety, tak už takový ty velký hlavní věci budou done. A bude se dodělávat dveře, tady tohle a ještě toho pár věcí bude. Tady máme takhle poutka. No, tady se nám trošku přilepilo, ono je to natřený, ale dobrý, naštěstí se ho nepřilepilo úplně. A takhle tady budou poutka. Taky tady takhle kapsička, tamhle kapsičky. V minulým videu jste se ptali, co třeba ten vypínač, nebude mu vadit voda, nebude záchodu vadit voda, tak tady ještě bude takhle plášť, který se bude takhle srolovávat sem. Takže by to nemělo ničemu vadit. Takže tak. Se ti náš upper kabinet. Cool, je velký, najednou to je tam hodně zastavený. Ještě jsme vám lepili takový operný dřívka, ale vypadá to mega dobře. A právě proto je to jenom z jedné strany. Otázka. Ano, abych tam já mohl pohodlně spinkat. Otázka. Co byla nejtěžší část? Ne, počkej, na co jsi nejvíc pyšná, co se týče přestavby? Za sebe. Je to koupelna? Počkej, nepředávaj něco. Jo. A řekni koupelna. Asi koupelna, no. A jako fakt asi. Koupelna se vědě povedla. Protože tam jsem si blokla na tom záda a mám tam krásný 2 vnitřní skřínky. Ty, to je hodně dobrá. Takže asi koupelna, no. Nice. Ale celkově prostě. Díky za koment. Kč. Naze. Tady. Než to vyzkoušet. Jo. Vejdeš se tam, bude se tam dobře já tam mám kušen, že jo, pracovat. Nevadí, jen si zkus sednout, když si sám vejdeš. Sednu jakože 10 cm, moc to. Takhle?
Tak to nevyzkouším. Jo, to je v pohodě. Bacha, nepraští se do hlavy nebo o ty, no, o tyhle věci. To jsi dobrý to. Jo, tam budeš mít místa. Ale vám se tam nedá odhodnout. Jsi tady lepil ty sucháček. No takhle to je v pohodě, ale já budu vejš, že jo, protože kušly jsou vejš o 10 čísel. Cool. No dobrý. Ještě jsme tam udělali takhle převisy, aby se to dalo líp otvírat, že to vlastně člověk za to chytne, protože nemáme uchytky. Můžeme mít, ale... Je to push to open. Je to push to open, tak jsme si říkali, že tam nedáme uchytky. A pak tam ještě bude letlišta, tady takhle. Tak. A tam další, budou navazovat další upper kabinety to ještě. Otapkaný, to musíme to umýt. Musíme to umýt. Ty šroubečky. Jo, ale jak to vypadá hezky a je to bytelný. To je hezky zakrylo, jo. To nikam nejde. Snad. Doufám, že ne na moji hlavu. Jak sedím tam. Vypadá to dobře. No, takže máme tady upper kabinety. Ty jsou teda hotový, jak jsem říkal, tam budou ještě další dva. To budeme dělat v příštím videu. A snad se to zase pohne o něco dopředu. Tohle bylo taky jenom kratičký video. Odpověděli jsme na nějaký ty dotazy. Pokud by vás ještě něco zajímalo, napište nám to dole do komentářů. Taky na to odpovíme. A v příštím videu, na co se pouštíme, do čeho se pouštíme. Oh yes, no to je ty druhý upper kabinety. Ano, tak ty ještě musíme udělat a potom už nás čekají čela. Takže tak, to bude v příštím videu. My to tady jdeme tak nějak zbalit. A jedem. Zatím čus.